ale pokiaľ sa nikam neponáhľate, tak zostaňte s nami. Nám tu už vyšlo slniečko medzičasom, ale slniečko sedie aj oproti nám na gauči. Sme veľmi radi a sme poctení, že môžeme medzi nami privítať Katku Šbírkovú, vďaka ktorej tie sny a plány Mekyho žijú aj dnes. Dobré ráno, Katka, vítejte. Dobré ráno a děkuji za pozvání. To jste řekla hezky s tím sluníčkem, to mě potěšilo. Jsme rádi, že jste přišli. A i když jste nám povedali, že na vás je možno prískoro, tak to ráno. Já jsem s Mekym byla zvyklá, my jsme byli oba noční lidi a měli jsme tak trochu převrácený ten náš denní pořádek, takže a mě to zůstalo a já jsem i přirozeně sova, takže já v podstatě ještě spím. tak prepáčte, ale aj napriek tomu mi to až tak, jako není to poznať. Takže tak jsem okay. Dobrá herečka. Jinak na Google, když si mě vygooglíte, tak tam je napsáno Kateřina Šbírková, česká herečka. Takže když jsem byla na TV Nova a představovali mě takhle podobně jako vy moderátoři, tak mi řekli herečka. Já říkám, já nejsem herečka, já jsem inženýrka ekonomie. No Katka, tak nám povedzte o svém novém filmovém počině, alebo seriálovém, alebo divadelnom představení. Třeba to ještě přijde tady po tom rozhovoru, ano, možno třeba ještě dostanu nabídku. Jste povedali, že nejste zvyknutá na takéto skoré stávané a neboli jste vy ani velmi zvyknutá. Na toľko pozornosti, ktorá sa vám dostáva možno teraz. Už ste si na to zvykli? Ja už som sa vycvičila za tých skoro 3 roky, kdy som vlastne musela vystúpiť z toho stínu, nebo no, to nebyl stín, ja som byla hrozně ráda v tej pozícii šedý eminence. Veď práve proto. Ale mne to vyhovovalo úplne a teď som sa vycvičila, ale bylo to v zájmu Mekyho práce, Mekyho písniček a akcí, ktoré kolem toho vznikali, abych to prezentovala, tak som sa musela naučiť jednak vstávať a jednak mluvit před kamerou, což pro mě je jako ještě pořád, to není jako, že bych si to užívala, ale už jsem se vycvičila. Fantastická věc, alebo fantastické věci, které teraz budou, vďaka kterým naozaj ten Meky je mezi námi a žije vďaka tej svojej hudbe a všetkým veciam, ktoré robil, je tu s nami. Tak jednou z tých vecí je aj pieseň Nora, ktorá bola dokončená vďaka umelej inteligencii. A to je skutočne zaujímavá vec. Katka, povedzte nám o tom trošku. Zase zatím stojí jeden Mekyho fanoušek a Slovák, Juraj Felix, ktorý má firmu, ktorá sa zaobíra umelou inteligencií a jej aplikací v rôznych oborech. A prečet si nejaký rozhovor se mnou, kde jsem říkala, že Meky má spousta nedokončených skladeb, že jich napsal hodně a oslovil mě, jestli by mi s tím nemohl pomoct a že by ho to zajímalo pracovat na něčem takovým, nějak toho Mekyho znovu vlastně nahrát na písničku, která nahraná Mekym nikdy nebyla naspívaná. A já jsem oslovila i našeho Davida, poprosila jsem ho, aby vybral nějaký song a on z Mekyho mobilu vybral písničku Nora, kterou Meky jenom s klavírem si zahrál do mobilu doma v obýváku a bylo to na text pana Heviera, takže je to text Daniela Heviera a v podstatě dlouho to trvalo, než jsme našli ten systém, protože ta umělá inteligence přece jenom není tak inteligentní ještě, jak bychom předpokládali. Ale nakonec jsme vlastně Mekyho reálný hlas ze studia, kde se nahrával třeba album Empathy a jsme nasadili na Mekyho demo z mobilu. To se vyčistilo a to vlastně díky umělé inteligenci ten song vzniknul, produkoval ho náš David. A jsem hrozně ráda, že zase máme nějakou možnost, uvidíme si do budoucna, protože zatím to bylo tolik práce. Že udělat takhle album, to by mě asi zabilo zatím, ale třeba se to ještě vyvine nějak. Já jsem se vás chtěl opýtat, že čo na to hovoríte, že potom, jako Meky už není mezi námi, tak dokážeme stále tvoriť jeho piesne a dokončiť jeho piesne. Ja som sa zeptala chatu GPT, což je vlastne taky aplikace umělé inteligence. A položila jsem jí takovou otázku na začátku. Měl by Miroš Birka radost z AI? A chat GPT mi odpověděl, že Miroš Birka byl otevřený novým technologiím a pokud by to jeho skladby pomohlo přiblížit fanouškům nebo je dostat do života, takže by radost měl. To pro mě byla taková odpověď. A to tak vnitřně jsem si řekla, že asi opravdu, aby se mu to líbilo, že ty jeho skladby žijou, protože měl heslo, že když já to nebudu, tak tady budou moje skladby. A mimo toho, mimo tej AI a všetko, teraz ma zaujíma čisto ta vaša človečina. Že, ako se cítíte, keď ho počujete v novej skladbe, aj teraz, keď už tu nie je? Je to neuvěřitelný, jako pro mě, je to jakoby se mnou pořád, jakoby...
byl. A je to pro mě takový jako uklidňující nebo comforting, by řekli Angličani, protože samozřejmě fyzicky ho tu nemám, ale jako pořád ho kolem sebe mám díky tomu, co děláme, co plánujeme okolo něho. Takže mě to pomáhá a pomáhá mi to se i přenést přes to, že tady není. Pojďme na ty další plány. Některé z nich se budou realizovat aj tu v Bratislave už v oktobri. Už se to blíží, přesně tak, a to mě zabralo taky spousta času, ale taky to byl jeden z Mackyho plánu, protože jeho plán byl natočit album, který bude z jeho skladeb, ale symfonických, instrumentálních, bez zpěvu. A strašně si užíval třeba některý nástroje, říkal, tady do té skladby by se hodil hoboj, sem by se hodila flauta a tak dále. No a já jsem to trošku posunula, že nejdřív udělejme koncert, tam si to vyzkoušíme a pak třeba si to nahrajeme a bude z toho ten album. Takže jsou to takzvaný Symphonic Night, jsem to nazvala, a jsou to Mackyho skladby se symfonickým orchestrem, s panem Adrianem Kokošem, Mackyho kamarádem, dirigentem v instrumentální formě, a 24. 25. oktobra ve velkým koncertním sále Slovenského rozhlasu, protože tam se točil kdysi symfonik album, takže zase Mackyho skladby se vrací na místo činu, bych řekla. No a budeme mít i hosty skvělý, třeba Jardu Svěceného, houslistu, skvělého showmana, nebo paní Adrianu Kučerovou, takže zpívat se tam taky bude, nebude to jenom instrumentální, bude tam dětský zpěvácký sbor. Těším se na to, ale je to spousta práce. Teď jsem to hodila na našeho Davida, který k tomu dělá i videa, takže budou projekce, ten Mackie tam bude zpřítomněný nějakým způsobem. Ale zase spousta práce, ale mě to baví a mi to pomáhá a baví to i fanoušky a jsou fantastický právě třeba na sociálních sítích. Mě podporují, říkají právě, že díky mě ten Mackie je stále s nima a to mě fakt jako hřeje na srdce. Okrem toho potešíme teraz asi fanúšikov Mackyho, pretože vy ste nám už prezradili, že budú mať onedlho možnosť vychutnať si jeho posledný live koncert na nielen na CD nosičoch, ale hlavne na viniloch, ktoré boli doposiaľ súčasťou len takej publikácie knižnej, ale tentokrát už teda samostatné. Přesně takže tak. Aj takáto milá spomienka. Přesne tak, tá publikácia, samozrejme veľká kniha s fotkama, s fanmagazínem, pořád existuje a v ní je vložený ako bonus. Ano. Tenhle živej koncert, ale teď, aby sme uspokojili fanoušky, tak jsme to vydali i na CDčku a na vinilu. Je to jeden z posledních koncertů. Jsou tam prostě bestovka Mackyho, nejznámějších songů, Atlantida, Bělý kvet, Mám rád, jste tady hráli, Zemprádávných slnk, tak slyším, tak přesně to tam je live, což taky bylo v plánu de facto, i když já jsem si to tak nahustila, že teď prostě, myslím, že Mackie by si to trochu rozložil, ale já prostě jedu nějak jako tank, bych řekla. A to nekočíme, jdeme do Londýna, tak? Tam totiž to bude vystava, no? No. No a to víte, co teď je, já řeknu jedno slovo, Brexit, takže není absolutně jednoduchý převést něco do Londýna. Ozaj, nám to nedochádza stále, že už to není tak jednoduché, jak to bylo dlouhou dobu. Važme si Evropské unie a toho, že si můžeme jezdit i s výstavou, protože ta výstava přijela z Prahy do Bratislavy, do Košic, z Košic na mojí chatu v Jevanech, kde zatím leží, aby se 9. septembra převezla do Londýna, kde 16. septembra bude vernisáž na slovenské ambasádě ve spolupráci s Českým centrem, takže to jsou velké věci, ale zároveň i náročné věci. Mě pomáhá spousta lidí, musím říct, že mě každýho, koho oslovím, mi pomůže třeba ambasadorem výstavy, který mi zároveň poslal krásnou SMSku. Ty scháníš nějaký peníze na tu výstavu, tak já ti je dám. Tak to byl Petr Čech, nejslavnější fotbalista v Británii, brankář Chelsea dlouholetý a tak dále, a Mackyho kamarád. Takže mě lidi pomáhají všema směrama a moc jim za to děkuju tady u vás. Když jsme vzpomínali tu výstavu, tak napadla mi jedna vec, o ktorej som sa dočítala. Mackie bol povestný tým svojim humorom a aj jeho hudba človeku chýba, ale aj ten jeho povestný humor, naozaj taký ten anglický, taký trefný, že s kľudom Angličana, ako sa to hovorí, on vedel tak proste zasmečovať a hodiť takú kontru, že ľudia normálne plakali, mali slzy od smiechu. Ja som sa s ním nikdy nemohla pohádať, pretože vždycky, když sme, hádka byla v nejväčším bouři,
řekl, tak on udělal nějaký fórek, já jsem se musela začít smát. Užasné. A tím bylo pohádce, takže to mě hrozně chybí, ten jeho humor, protože ale to jako je neopakovatelné. Ale že vy na to také myslíváte, že keď sa udeje nejaká situácia, tak to bolo aj s tým Národným múzeom, keď ste šli okolo a bola tam tá jeho výstava, tak ste si pomysleli, že ako on by reagoval? Že myslím, že on by se tomu samozřejmě smál, že má výstavu, to taky nebyl ani jeho záměr, to mě oslovili jiný ředitel muzea hudby v Praze a tak dále, ale určitě by udělal nějaký fórek a on třeba, když jsem viděla, jak visí jeho obličej na Národním muzeu na Václaváku, tak jsem si vzpomněla na jeho větu, právě odcházím do muzea, budou mě vycpávat. Pojďte nám pozvat vás do naší kuchyně, kde nás čekají zdravé dobroty. Já jsem se vás chtěl ještě opýtat, že kolko mal Meky gitár vlastně?